No a dnes bych vás chtěl pozvat na malý tutoriál o výměně předních senzorů u Mavica Pro. Předních senzorů bude měnit, protože jsem měl bouračku. Letěl jsem u majáku ještě ve Španělsku a maják vlastně tam byl s radarem a ten radar vyrušil signál komplexně drona a ten dron spadnul na zem. Normálně na střechu tam spadnul, tak se ze 4-5 metrů. Ale padnul také na zadek. A tady se trošku rozbila karoserie, kterou mám taky objednanou. A ta za mnou ještě sem nedorazila do Portugalska. Ale takhle, a to jsem vyspravil, takže to vypadá celkem dobře, to bude v pohodě. No, ale za mnou do Portugalska se dorazily přední senzory, takhle to vypadá, když dorazily přední senzory. Je to prostě obálka, je to z Ameriky, je to přes eBay. Přišlo to v pořádku, doufám, že to je v pořádku. Je to celý bublinkový obálce, takže by neměl být nejmenší problém. Tak, takhle vypadají ty senzory přední. Takováhle pěti součástka, kterou tam je potřeba do toho drona zpátky nasadit. No, to znamená, že se musí celý dron rozebrat, vlastně vyndat kamera s gimbalem a pak se dostaneme vlastně sundat vrchní karosery a pak se dostaneme vlastně do útro toho drona, aby jsme to mohli vyměnit. No. Takže prvně si začneme sundáváním vrtulí, sundáme vrtule samozřejmě, aby nám to tady nepřekáželo zbytečně. Vrtule asi nemusím nikomu říkat, to prostě je jednoznačný, to už každý asi ví. Prostě přidržet, zamačknout, otočit a vrtule je venku. To samý druhou. Nemusí se tím nějak člověk párat, protože všechno je označený, takže nemůže se stát, že by se něco někde přehodilo. Vrtule a motory mají na sobě značky, takže nebude problém to nasadit zpátky. Tady má vrtule tady má zlatý střed a ten patří na tenhle ten motor, který má takhle bílou značku na sobě. Tento motor nemá značku a zase naproti motor má značku bílou, tento nemá, takže s těma zlatýma středema jde to jde na značky a opačně. No a nyní přistoupíme k samotnému očroubování horního krytu. Takže sundáme držák gimbalu, aby nám tam nepřikážel. A musíme posouvat opatrně, protože ten gimbal je opravdu hodně chvostivá věc, aby se nám to nepřetrhnul kabílek, který vlastně je tam, je to opravdu tam akorát. A může se tady, že to prostě přetrhne. Takže prvně si očroubuju tyhle ty šroubky, které drží ten kryt. Kryty jdou vydloubnout docela snadno, takhle si ho nabereme šroubovákem za tu dírku. Ono se nám to tam přizvedne a stačíme něco pod to a je kryt venku. Takže to uděláme s druhým krytem. Takže kryty máme sundaný oba dva a můžeme přistoupit k samotnému odšroubovávání šroubků kolem dokola celého horního krytu. Můžeme začít tady zevnitř od baterky. Takže pěkně jeden šroubek za druhým, nemusíme se obávat, protože ty šroubky jsou všechny stejný. Takže vlastně jedno, který šroubek potom se vrátí kam. Tady zadní dva šroubky. Nyní se otočíme drona a máme tady šroubek pod krytkou, kterou jsme vyndali tu krytku, takže tady jeden šroubek. Druhý. Ještě tyhle ty dva. Jeden. A druhý. No.
šroubky máme vyšroubovaný a teď přistoupím k samotnému sundání tohoto horního krytu. Jelikož už jsem ho jednou měl dole, tak už to bude celkem snadno. Je potřeba to použít trošku hrubý síly. Takové plastovým páčidlem se za to tady vezme, tohle se mi to uvolnilo. Takže šup, šup, šup a je to venku. Výborně. Odpojíme konektor na GPS modul, aby jsme to mohli takhle vyndat ven. Jo? Tím pádem máme vrchní kryt sundaný a můžeme přistoupit k další demontáži. No, senzorová lišta, jak je vidět, je tady. Přiděláma dvouma šroubkama, ale aby jsme ji mohli vyndat, musíme právě vyndat tadyhle gimbal, pustit ho do lejc, aby jsme vlastně tu lištu mohli vysunout dozadu a vlastně tím pádem tam nasadit potom novou. Takže v první řadě musíme odpojit konektorky, které jsou vlastně tady u toho gimbalu. Tadyhle máme jeden. Opravdu opatrně, protože tady je to takhle plastovou věcí, co odpojíme. Tady jsou právě tyhle ty konektory už toho samotného senzoru. Jeden konektor. Tady opatrně jsou ty kabelky od kamery. Je hodně opatrně, aby se něco nepřetrhlo. Tak. Výborně. No a dále tady máme šroubky na křížový šroubovák. A máme tady 4. 1, 2, 3, 4. Takže vyšroubujeme pěkně všechny 4. A to už se nám uvolňuje gimbal. Já už jsem ty 3 vyšrouboval. Takže to se nám už gimbal uvolňuje. Už padá dolů. Takže mě stačí ho nechat takhle. A ještě odšroubuju tadyhle ten šroubek na protože přes ten senzor vede tady kabílek. Tak, takže to dáme takhle stranou. No. A nyní už můžu přistoupit k samotným vyšroubování těch senzorů předních. Držej na dvou šroubkách. Zase na křížáček. Takže jeden. A druhý. A máme vlastně senzor venku. Tak. No, a nyní máme senzor krásně venku. No, a tady vlastně vidím, tady ten kabel, já jsem tam přilepil, aby to tam bylo, ale kabel je prostě přetržený. Takže prima, zkontrolujeme, jestli jsou opravdu ty senzory stejný. Z nových senzorů nezapomenout sundat tadyhle krytky plastový, takže to by to jinak nefungovalo samozřejmě. Když jsme zapomněli, nebo bylo, že blbě by to fungovalo. No, tak nyní tam senzory můžu vložit zpátky. Přesedneme tady ten kabínek. Zasuneme na své místo. Tak. Dáme tam šroubky zpátky, které jsme vyndali z těch senzorů. Jeden. Máme druhý. No, zatím gimbal mi visí na těch kabílkách, co tam je, takže to není problém. Tak, nyní můžeme přistoupit na vrácení toho kablíčku zpátky, tam co byl. A budeme se pomalu vracet všechno zpátky. Zpátky tenhle ten k tomu senzoru. Výborně, tady pozor, aby to kabílky vedly opravdu v tom, tam je výřez, v té rampičce těch senzorů je výřez, kudy ty kabely jdou, takže pozor na to, aby to bylo opravdu v tom, aby se to tam nepřeštíplo.
No a nyní zvedeme gimbal zpátky na místo. Aby jsme mohli přišroubovat. Tak si to otočíme radši. Jakmile ho tam dostanu, on tam zaklapne. Tak už je tam, teď celkem prstem přidržím. A vlastně můžeme ho přišroubovat, protože už to tam jakoby držím. Poslední šroubek, čtvrtý, a tím máme gimbal přišroubovaný zpátky. A nyní přichází ta důležitá operace, zase všechny ty korektory přilepit zpátky, přikontaktovat je tam zpátky, aby to bylo opravdu správně. Jako nedá se to splést, ale musí tam být opravdu správně zamačklý, aby je potřeba cítit, že to zacvakne, aby tam prostě bylo. Tak. To spíš, jak to cvaklo. Opět to cvaklo, takže to máme. No, první dva konektory jsem tam dal. Je potřeba to vyzkoušet, aby opravdu byly správně nacvaklý. Pak by to samozřejmě nefungovalo. Jo. Tak. A teď musíme zapojit konektory pro ty senzory. Který tam vlastně jsou nový. No, oba ty konektory se mi podařilo tam opravdu opatrně nasadit, zamačknout. Tyhle ty dva konektory taky, takže vlastně teď to máme vlastně tak, jak to bylo. A můžeme pomalinku začít všechno skládat zpátky. Tak se mi podařilo tadyhle tu rampičku s těma novýma senzorma tam nasadit. Připnout konektory, aby to bylo zapnutý. Vlastně tak uvidíme. Takže opravdu máme hotovou. Konektory jsem tady vlastně přilepil ještě tyhle tím lepidlem. To není lepidlo, je to taková guma, která vlastně se tam kápne a ona vlastně ten kabel s tím konektorama tam přidrží, aby to náhodou nevyskočilo. Kdyby náhodou. Takže jako je to vyzkoušený. Před chvíli jsem to vyzkoušel, vlastně tak je rozebraný, aby jsem to dal dohromady. Oživil jsem celý systém. Systém funguje bez závady. Takže můžeme vložit zpátky vrchní kryt, neboli karosery. Nezapomenu zapojit ten kablíček tady vzadu. Ten je důležitý, protože to je ten kablík tady vzadu, co tam je k tomu krytu, tak to je vlastně GPS modul, který je tam schovaný pod tím. Tak všechno jsme překontrolovali, všechno jsme se přetáhli tak, jak to má být, aby to bylo všechno dotažený. Nezapomenu žádný šroubek dotáhnout, protože tady je to hodně důležitý, aby to bylo všechno v pořádku. Jo. Je to tak, všechno je to dotažený, takže super, můžeme tam klid vložit zpátky, bude vrchní díl karoserie a začínáme ho zamačkávat tady odpředu, ona si to tam hezky zaklapne, bude slyšet, jak to zacvakává se, no a můžeme pomalu začít vracet šroubečky zpátky, jeden po druhém. No, šroubáček jsem si lehce zmagnetizoval, aby mi to šlo lehčíc. Takže nabereme šroubek, dáme, přitáhneme, nabereme další, po jednom, ne všechny najednou. Tak a pomalu vracíme zpátky ty šroubky na místo, tak jak byly.
odstupujeme šroubek po šroubku z jedné strany drona a přitahujeme a kontrolujeme, jestli ten krk dobře dosedá. Tady jsou vlastně jenom dva šroubky jiný a to jsou ty šroubky, které drží ty krytky tady u těch vyklápěcích ramen. Takže tady je to takhle. Tak. Výborně, to jsou čtyři šroubky. To jsou čtyři šroubky tady. Jeden, druhý, třetí, čtvrtý. No, nyní otočíme drona z druhé strany. A máme tady 6 šroubků, zase pro změnu 1, 2, 3, 4, 5, 6. Takže začneme zase od baterky, jdeme z jedné strany, drona postupujeme na druhou, aby se nám tam něco neskřížilo. Tak nabereme šroubek a jdeme dál. Šup. Další. Další. Takže karoserii mám taky objednanou novou. Už jí mám v Praze. Takže tam musí počkat, až přijedeme zpátky do Prahy. Ale tadyhle jsem to vyspravil, že to skoro ani není vidět. No, uznejte sami, jako je to docela dobrý, no. Samozřejmě není to úplně ideální, ale já myslím, že jsem podal dobrou práci karosářskou na dronovi. Tak a poslední šroubek tady na karoserii. No výborně. Tak. No a tím je karoserie vlastně zase přišroubovaná zpátky, podíváme se, jestli nám všechno sedlo tak, jak mělo. Opravdu všechno je to pěkně to tam zacvaklý. Jo, drží to pěkně, takže super. No a nasadíme krytky tadyhle toho. Tak. Jedna je tam. Druhá, takže tam naklapne a zacvakne, jde to tam strašně snadno. To zvládne každý. No, krytky zašroubujeme šroubečkama, jak jsem říkal, to jsou jediný dva, které jsou jináčí, ty šroubky tady dole. Co se týče karoserie, tak jsou vlastně všechny na hvězdičku, kdežto tam uvnitř dono je to zase prostě všechno na křížák, jako, takže se to teoreticky nedá splést, ty šroubky opravdu nepasují jinam. Jo. Je to celkem vlastně jednoduchý. No. Oprava je hotová, nasadíme vrtule, baterku a můžeme jít lítat.